Dobrý den, vítám vás na portálu svetandroida.cz, mé jméno je David Zmuda a vedle mě sedí Jirka Pernica. Dobrý den. Dnes tu máme 53. díl Pařby na víkend a s ním dalších 5 her. Tak Jirko, ukáž nám první. První hru, kterou si ukážeme, bude Angry Birds Space. Davide, znáš Angry Birds? Angry Birds znají snad všichni. Pokaždé, když někdo chce půjčit můj telefon, tak se ptá, jestli tam mám Angry Birds nebo takové ty ptáky, když nevědí, jak se to jmenuje. Předešlé série byly naprosto špičky ve hrách na telefony a jsou strašně moc slavné. Tak, vyšlo několik edicí Angry Birds, různé halloweenské, letní, zimní. Takže je to plno? Klasické Angry Birds, Angry Birds Season a Angry Birds Rio. Akorát tyto Angry Birds si myslím, že svým konceptem a nápadem jsou odlišné od těch předchozích a zdá se mi, že jsou nejvíce zábavné z těch všech dílů. Davide, co ty na to? To je slovo do pranice, Jirko. Ale určitě to bude velmi kvalitní hra a pojďme se podívat, jestli sklidí stejný úspěch jako předešle. Takže klasika, máme tady vlastně různé prostě planety, které můžeme odemknout. Nejprve teda si zvolíme první, protože dál jsme se nedostali, ukážeme si, dejme tomu první kolo, kde se vlastně seznámíme s tím principem této hry. Takže jsme ve vesmíru, takže je tady nulová gravitace. Z toho plne co, Davide? Že když se dostaneme do oblasti s gravitací, tak se nám změní směr pádu. Přesně tak, přesně tak. Tak, vidíme, že první kolo bylo jednoduché. Poté už to tak lehké nebude. Jsou tu také kola, kde nemáte tyto planetky a Angry Birds vypouštíte pouze do prostoru. Přesně tak. Tak je docela zajímavé, že... To bylo docela zajímavé teďka. To je poměrně jednoduché kolo, Jirko. Já jsem chtěl ukázat divákům, že ten naštvaný pták dokáže lítat dokola docela dlouho, co mě docela zaujalo. A občas je třeba to využít ve svůj prospěch, abyste trefili to prase, které je třeba na odvrácené straně té planety. A ono to není vždy tak jednoduché. Jinak nemusíte házet pouze směrem nahoru, jak jste zvyklí z klasických Angry Birds, ale můžete to hodit třeba spodem a stejně se to obtočí. A dokonce i zpátky. Všiml jsem si u jednoho kola, že to dej na zpátek. Tak. Tak, i když jsem to nezvládl, tak to nebylo těžké kolo. Ukážeme si třeba devítku. Taky poměrně zajímavé. Úkolem je prasknout tyto bubliny, ve kterém se nacházejí naše oblíbené prasátka. A ty potom dopadnou na zem a rozbijou se. A když prasknete bublinu, tak prasátko takhle tak zmodrá. To znamená, že ve vesmíru je chladno a ono zmrzne jak kdyby. Přesně tak. Vidíme, že tady máme klasické ptáky, které se dokážou rozstrojit. Jirko, jsou tu nějací jiní ptáci, které jsme neznali z předešlých sérií? Došel jsem do nějakého 19. kola a byli všichni stejní. Vybuchující, potom tady ti rozstrojovací. Neviděl jsem tam toho, co klade tu bombu. Tak ten tam určitě někde ještě bude. Asi tam bude. Tady vidíme, že tady máme dvě vlastně jako kdyby gravitační pole. Tak zkusme střelit a uvidíme, co to udělá za čurbes. No, nezničil jsem nic, zkusme to ještě jednou. Tak. Takže podle mě ta hra teďka nabírá úplně vlastně na jiných obrátkách než u těch předchozích dílů, protože je tam prostě třeba uvažovat trošičku jinak. Davide, a jinak mi přijdou jako klasičtí Angry Birds. Je to tak, tady mám myslím, že toho bombového, to je taky poměrně na té hře zábavné, že my můžeme vlastně všechny předměty, které tady jsou v tom vesmíru, můžeme jak kdyby tou bombou vlastně odstřelit a ty potom narazí na ty prasátka, které tímto můžeme zničit. Zkusíme to teďka udělat. Tak určitě to úspěch bude mít, ti, co dohráli předešle, Angry Birds se už 100% těšili na nové díly, tak jako já, a proto si myslím, že to bude mít velkou stahovanost a hranost. Tak já si myslím, že to je z téhle hry vše a půjdeme dál. Naší druhou hrou je Skyjumping. Tak Skyjumping Free, je to zdarma a budeme zde skákat na lyžích. Což není vůbec nečekané, když se ta hra jmenuje Skyjumping. Že jo, Davide? Určitě ne. Určitě ne. Tato hra je poměrně pěkně graficky zpracovaná. Dáme tady vlastně nejprve Quick Jump, jinak poté můžeme si dát nějaký ten championship,
či něco podobného. Tak to je náš skokan a základní princip této hry je mačka tlačítka na stranách displeje tak, abychom vždy udrželi vlastně tu pozici, která vede rovně a nabrali tak největší rychlost a tím pádem i potom nejlíp skočili. Tak vidíme, že to můžeme regulovat i ve vzduchu poté a vždy, kdy už se blížíme ke konci, musíme stisknout obě dvě tlačítka najednou a tím provedeme lepší dopad. Co se stane, když nic z toho neuděláme, Jirko? No, tak skočíme míň. Nestalo se mi, že bych spadnul, to myslím, že tady ani nejde. Když zkusit to můžeme, ale každopádně skočíme kratší vzdálenost, než kdybychom to udělali, kdybychom to provedli lépe. Tak dáme si ještě jeden quick jump. Zkusíme ho nějak úplně zadrbat. No. Spíše ztrácíme jenom na rychlosti, že? No ani nestrácíme, ale nenabereme takovou rychlost, jakou bychom měli předtím. A teď to zmačkneme špatně. Zkuš to mačkat úplně do boku někam. On podle mě fakt nemůže spadnout, ale můžete každopádně skočit nižší vzdálenost samozřejmě. Tak jedná se určitě o zajímavou hru, je zdarma a pokud jste fanoušky zimních sportů a máte rádi skákání na lyžích, tak vás třeba zabaví. Přesně tak. Jsou tam potom různé turnaje, myslím, že je tam i online sdílení skore. Přes Paint? Nebo nějaký jiný způsob? Myslím, že tam je nějaký jiný způsob. Jsem se skočil docela špatně. Tak. A dopad se nám povedl perfektně. Taky za zmínku stojí ten replay, který vypadá na mobilní poměry. Sami se podívejte, opravdu výborně. Že jo, Davide? Vypadá pěkně. A hop. Tak. Skoro jako v televizi. Já myslím, že z této hry by to stačilo. Jenom ještě bych se zeptal, Jirko, jsou tam známá jména, jako známe z opravdových olympijských her a jinak? A nebo to je spíš vymyšlené? Já se na lyžování moc nedívám, ale podle mě tam budou známé jména. Ale jako jistě ti to nedokážu říct. Je tady nějaký Borek S. Jakub. Jakub Janda, je to možná? Možná. Tak Jakub Janda je známý. Jestli to je teda on, což je to možné, tak... Dobře, tak půjdeme dále. Naší třetí hrou je Pocket Soccer, což je fotbálek pro jednoho až dva hráče. První si ukážeme pro jednoho a poté si ukážeme až pro dva. Jak budeme hrát s Jirkou? Přesně tak. Argentina proti Angole. Tak. O co jde? Jde o to dostat míč do branky. Vidíme, že... Protivník obě branky. Ano, vidíme, že protivník hraje víceméně hned, co může, což my taky. A to se dá často využít, když ten míč letí například v úhlem, pod kterým se dá do té branky střelit, tak my to můžeme využít a můžeme ho tam střelit. Davide, co bys... Hra je poměrně zábavná, mi se to celkem líbí. Těším se, jak teď vyzkoušíme ten multiplayer. Jirko, jsi to chtěl vrazit teď do vlastní branky? Já jsem ho chtěl právě vyrazit ven, no. To udělal dobře ten protivník. A tady právě vidíme, proč je ta hra zábavná. No, přesně proto, že vy můžete vlastně v té rychlosti ještě zareagovat. To jsem poměrně nečekal od toho vlastně počítačového protivníka, že bude tohle tak dobrý. A to hrajeme pouze na medium, že? Myslím, že jsem si všiml. To je medium. Ono je to opravdu zábavné. Kdyby to bylo statické, že bychom nemohli hrát v tu chvíli, kdy ten míč letí, tak by to bylo nudné, ale tím pádem, že můžeme hrát, tak je to hned o něčem jiném. Problém však bude ve dvou hráčích, kdy ten telefon se bude podle mě neustále posouvat. Tak uvidíme, zkusíme teď v těch dvou hráčích, Jirko, vrať to. Protože víš co, myslím, ten telefon bude vlastně ležet na zemi. Tak já ho třeba přichytím. No a přece jenom... Teď si dal dvě stejné barvy, což není moc dobrý nápad, tak to ještě vrať. Dáme to rychle znova. Já ho teda položím na stůl a zkusíme hrát. No, budeme ho držet z každé strany. Davide, zkus hrát vždy, kdy to bude možné. Ale jde to. Telefon si musíte u toho držet, no, protože často se budete nacházet v situaci, kdy budete rychle se snažit ten míč odkopnout. Jirka vychytal moji branku. A teď jsem ho pěkně zarazil. Já to teda zkusím ještě srovnat a potom půjdeme asi dál. A
máš ho tam? Nemáš. Nemám ho tam. A už ho tam. Tak půjdeme na další hru. Jedná se určitě o zábavnou hru pro dva hráče. Naší předposlední hrou je Roka Bowling. Přesně tak, jedná se o bowling, který je dokonce až pro 4 hráče. Možná i více, vidím tady 6. Je to tak, dáme si pro 2 hráče, zahráme si s Davidem opět. Má to takovou pěknou 3D grafiku, jinak hraje se samozřejmě na skóre. Máme tady nějaký tutoriál, který nám ukazuje co a jak. Což nepotřebujeme, takže dej go. No, poměrně jo, protože nám to ukázalo, že tu bowlingovou kouli můžeme jako kdyby vyhodit dozadu. A tím pádem vystřelit. Je to hodně rychlejší, než kdyby se to vystřelili přímo. Další takovým zajímavým zpestřením této hry je točený, který můžeme vlastně, když třeba swipeneme, jako kdyby, no, se mi to nepovedlo. Ale trošičku se točí směrem doprava. Jako kdyby nahoru, doleva, doprava. Tím směrem, tak potom ten míč se bude pěkně točit. A teď jedu já, zkus to mám vzhůru nohama. A zkus ten točený udělat, Davide. Mhm, povedlo se. Super, vidíme, že ten míč nejprve třeba letí doleva a poté zhruba v polovině nabere tu vlastně tu otáčecí rychlost a letí do kraje. Dobrá práce. Na to, že tam vzhůru nohama, tak se mi poměrně dařilo. Teď zase já, ukážeme si nějaký pěkný točený. No, chyběla asi tak sekunda, aby ten míč se otočil, akorát, že... Jinak klasický bowling, každý má 2 hody. Máte tady, když shodíte všechny, nějaké bonusy. Takže do školy pod lavici je to akorát. Abyste si posílali se spolužáky, tak si určitě pěkně zahrajete. Přesně tak. My vás pořád nabádáme k tomu, abyste ve škole hráli. Což není toho, správné. Z toho si neberte příklad. Přesně tak. Ale pokud někde sedíte třeba v hospodě a teď vás nabráme jste do hospody, ale ne. Pokud sedíte někde v hospodě a vás nekonverzace, tak si můžete zahrát třeba Roka Bowling. Pokud tam nemají skutečný bowling v té hospodě, to by bylo ještě lepší. Akorát, že potom byste nedávali takové točené. Ale třeba když čekáte na ten skutečný bowling, než se uvolní místo, tak si dáte Roka Bowling. A natrénujete si něco. Přesně. Nic, já si myslím, že podle mě jeden z dobrých bowlingů, těch lepších bowlingů. Na Androidu. Přesně, jdeme dál. Naší poslední hrou je Ninja Chicken. Ninja! Davide, co si o tom myslíš tady o tom kuřeti? Vypadá dost srandovně. A je to Ninja. Je to Ninja Chicken. Jdeme si zahrát. Je to hra zdarma na Android Marketu a patříme si ty nejstávanější. A proto ji nemůžeme ignorovat a tím pádem je tady u nás v pařbě. Tak, máme tady 2 tlačítka, kterými se to ovládá. Tak to, ta slípka je poměrně srandovní, když skáče vypazuje jazyk. To jsi možná trošku přehnal, Jirko, s tou hudbou. Tak, máme tady větší skok, menší skok, vše záleží na síle stisknutí tlačítka. A potom tady máme slide. Whee! Úkoly teda ve hře. V každém kole děláte něco jiného, sbíráte buď tyhle peníze, tyhle žaludy, nebo musíte položit vajíčka, nebo uběhnout nějakou vzdálenost. A hlavní je, že nesmíte narazit. Když narazíte, končíte. Teď jsem to stihl tak. Tady máme vlastně 3 vajíčka, což je docela náročný úkol. Ale my se pokusíme to zvládnout. Je to jedna z těch jednodušších her, jak jde na první pohled vidět. Ale aspoň si zahrajete na slabších telefonech. Tak jsme si narazili hlavu, zkusíme to hrát ještě jednou. Je teda zábavná a je to taková jednoduchá hra, spíš když na něco čekáte, třeba na zastávce autobusové nebo tak, tak vám zkrátí ten čas. Přesně jak říká David. Tak, jedno vajíčko. Ještě nám chybí 2 vajíčka, doufám, že to bude brzo. To není žádná sranda, tady ty skoky. Další vajíčko. A dáme si to pak ještě to poslední a budeme končit. Tak, já myslím, že už se blížíme ke konci. To prostředí je pořád někdyby stejné, že jo, Davide? Ano. Ale mění se ty překážky, jejich pořadí a také ty úkoly. Takže úplně jednotvárné ta hra není. Jo, akorát, že pořád nemůžeme nalézt... Právě si minul. Jednu líhni na vajíčka.
teď a je tam. Je to tam. Takže splnili jsme úkol, ale Jirka to nedokázal dorazit do konce. A to nevadí, protože my už... pěkně namačkou tu slípku na nějaké slávně. A dokonce se nám to seklo v takový legrační moment, takže já si myslím, že tohle z téhle pařby všechno. My vám děkujeme za pozornost a těšíme se příště na další pařbu na víkend. A pokud se vám naše videa líbí, tak dejte na Facebooku like a sdílejte a odebírejte náš kanál. Vám děkujeme za pozornost, co už jsem možná říkal, a nashledanou. Nashledanou.